nějaká prdel dole, tohle taky, tady je hřbitov. A tohle je hlavní silnice, no, nebo dálnice tohle, co? Tak známku mám. No. Co tam je? Wow, tady jsme celý ty kopuly, to ne. To je kruto písní tady. Wow. To se ščůrá. Ne, tam by propadlý ty čuráku. Tam nejdu.
tak dlouhý lano? Mám, ty vole. Do hajzlu! Já si taky musím vyfotit.